připravený, že půjde ven. Koukali jsme na dvorku na cestu, jel od skuče, tady se mu to smeklo, takže jel rychle, otočil se na vodu a vlzdí. A my jsme hnedka běželi a okamžitě jsem volal policii. Mluvil jsem s ním dvakrát, že jsem s ním nehybal, protože byl dole zaklíněný nohama. Z hlavy, z ruky mu tekla krev a nemohl mluvit, jenom mrkal očima, že je při vědomí. Takže po příjezdu na místo, na místě už byla vlastně dobrovolná jednotka z Chrasti. Byl tam teda zaklíněný řidič ve vozidle, nebylo možné ho vyprostit bez použití vyprošťovacích hydraulických zařízení, takže jsme byli nuceni nějakým způsobem se snažit o vyproštění. To vyproštění bylo komplikované v tom, že řidič měl obě nohy zmačkaný pod palubní deskou, drželi ho pedály, takže jsme byli nuceni odtlačit palubní desku, odstříhat jednak vlastně dveře nebo vypáčit dveře i odstříhnout vlastně část střechy, aby jsme ho vůbec dostali ven za pomocí dvou rozpěrných válců, nakonec nám to povedlo. Jak to zranění vypadá? Zranění pravděpodobně obou dvou spodních končetin a další věci se ukážou až po prohlídce lékařem.